protože to považuji jako uznání mojí práce a mých sběratelských úspěchů. No, protože jsem přišel s klistýrama, tak doufám, že o klistýrech. Já bych se asi bál. O toho je tady on, aby se ptal, já jsem host a ne. No, teď už jsem v pohodě, protože jsem si nějak zžil s prostorem tady a neviděl jsem, do čeho jdu, a teď už se na to docela těším.